Tady Ondřej, obyčejný muž. Děkuju, že jste si pustili tohle video. A dnes máme pondělí 5. srpna 2024. A jak můžete vidět na hodinách za mnou, je něco po 8 hodině ráno. Před chvílí jsem byl na vizitě, dozvěděl jsem se, že můžu jít domů. A už mi vytáhli dokonce kanilu a s tím, že včera, tedy v neděli, už vůbec nic neteklo z nosu, všechno super. V sobotu to bylo takový jako trošičku, ale už to nebyla taková ta klasická, čirá, čistá, světlá, červená krev, ale spíš taková ta hnědá sraženina. Ve čtvrtek, teda v pátek mi to vytáhli, takže tam to bylo docela drsný. Samozřejmě neberu léky na ředění krve, píchám si Fraxiparin. Někde do konce tohoto týdne bych měl dojít na kardiologii, domluvit se na postupné nasazování léku na ředění krve. Takže všechno bylo v pohodě, nemusíte se ničeho bát, pokud jdete na tuhle operaci, absolutně v pohodě. Pokud máte problémy s krví, se srdcem, s něčím a berete léky na ředění krve, extrémně, hodně, zdůrazňujte tohle doktorům, probírejte to s nima, abyste neskončili jako já, protože je pondělí a minulý pondělí jsem právě byl úplně v pohodě ráno, no a večer už jsem skončil na pohotovosti. Takže děkuju za to, že jste to dokoukali, že jste sledovali tuhle sérii. Jsem absolutně spokojený. Bůh dal milost, že mám, jo, tady byla postel, není, jo, je tam prázdno. Tady mám svoji postel, tady byla postel, není, mám tam prázdno. Jo, dokonce tady mám i křesílko, televizi s více než 30 kanálama, kabelovka. Absolutně spokojený. A na druhou stranu, když člověk má takhle prázdný pokoj, není to úplně takový jako super příjemný. Jo? Je tady blbá akustika a člověk si nemá s kým pokecat, takže asi bych možná nechtěl samostatný VIP, kdybych si ho měl zaplatit. Takže tolik k tomu. Já dneska odcházím, proto jsem jenom takhle krátce se rozhodl, že vás pozdravím, že vám řeknu, že mi je výrazně lépe. Hlava mě bolí šíleně jak střep, nos pořád samozřejmě bolí a s tím, že ráno, když se zbudím, bolí mě nos, bolí mě v krku, protože podvědomě dýchám pusou, protože ten nos je trošku ucpaný. Není to úplně nejpříjemnější, ale v pohodě, dá se to zvládat, takže teď musím hlavně být v klidu, žádný tlak, žádný stres, žádný zvedání věcí, žádný ohýbání se až k zemi a podobně. Natož cvičení, ale tak já a cvičit, chápeme se, že jo. No, takže tolik by asi bylo všechno k tomu krátkému závěru. Děkuju, že jste sledovali tuhletu sérii. Další série, dáli Bůh, bude o operaci srdce. Ta bude trošku komplexnější. Tam bude potom i ta rekonvalescence výrazně delší. Budou tam možná i lázně. Hlavně tam uvidíte ten progres z chcípáčka, který sotva je schopen chodit, do někoho, kdo bude schopen běhat. Takže uvidíme, ale to je až budoucnost. Teď, v tuhle chvíli, dutiny jsou zoperovaný, nosní přepážka je narovnaná. Já končím tady v nemocnici a z boží milosti se tady už nevrátím a všechno bude v pohodě. Během týdne se domluvím s kardiologem, začneme nasazovat postupně po malých dávkách léky na ředění krve a všechno bude OK. Takže tolik k tomu, ale nebudu to zbytečně dál kecávat, stejně už je to 4 minuty. Děkuju vám za váš čas, který jste věnovali tomuhle videu, za ty obyčejné, byť neobyčejné minuty, protože váš čas je něco, co vám nikdo nevrátí a moc si ho cením. Takže dáli Bůh, uvidíme se u dalšího videa.